Video. Jak to tam to? Modě a co? Počkej, on pojede tady mezi stromama. Já jsem si tam zonával, bude bez problému, tyhle. To je zahrázený, ten průzkem. Jo. Tady ten? Jo. To může být za rozdíl. To je hrozná hra na pivo. Jo, on tady překáží, jo. Uhnu. Ještě jeden se tam vejde, ne? Ahoj, pověsí. Když jako říznem větek. Že ti chudáci. Tak tady já nebudu. To je voják. Miloši to nedáš. Teď musím Miloš, no. Slíbil jsi mu to. Tak můžeš na to. Dělal i kamen, ne? Hele a? A? To je normální. Tak se vrátil. Povolil spéru jenom. Cože? To nevadilo.